takovou a to je právě ten mach, že jo? Je to mach? Ne. Co se? Myš polín. A bacha, tady vidíme sportovní postavu a už je v kruhu. Pojď ukáž, že se rychlejší než Jirka. Bude to těžký, ale pojď do toho s plnou hlavou. Pojď onem. Super, ty Jovanča. Trošku nám ty záda tam zlobily v tom kruhu, ale pojď na to. My ti věříme, ukáž, že to je rychlejší. Že ne chlap nás porazí, ale že zase ženská vyhraje. Jako v prvním, jako v začátečníkách.